Dobrý den, vážení a milí přátelé, zdravíme vás od krásného pradědečka Strašidýlka Srdíčkového. Krásný kočičí kluk Strašidýlko vás všechny zdraví. Je to pradědeček, o kterého pečujeme, o kterého se staráme. Je potřeba vždycky zvýšit u takových zvířátek aktivitu, česat jej, zastřihovat drápky, protože některé ty kočičky nelezou po výšinách a některé po různých stavech a v různém stavu a v různém věku už si neopečovávají srst. Je to kocourek, který trpí na horní cesty dýchací, ale momentálně je stabilizovaný, on chodí inhalovat pravidelně, takže tomu velice pomáhá a už se jde předvádět před tetou, což je takový fajn. Já jsem ráda, že je aktivní, jo, mám ho tady u sebe a chviličku, já se musím tak jako trošku poposednout, aby jsme vůbec mohli Strašidýlka natočit. Jeho začátky nebyly jednoduché, bylo to velký, bylo to náročný. Přišel zubožený, tělíčko čerpající ze zbytkové energie, ale nakonec jsme to zvládli. Nakonec to zvládl chlapínek a zůstalo nám spousta vlastně informací v hlavě zafixovaných, v srdíčku uložených, co jsme všechno zažívali společně, jak to všechno bylo, co se všechno dělo a tak dále. A musím říct, že Strašidýlko nás nesmírně překvapil, je tady už několik let s námi. A daří se mu dobře, tak jako na jeho věk, protože on tu krevní zkoušku má taky už maličko proměnlivou. No, když jsme ho po čase začlenili tady vlastně do pokojíčku, tak se stalo, že to bylo tak, že chlapeček po nějakém čase měl nafouklý bříško, měl tam absces a musel na zákrok, ale to také zvládl. Na stará kolínka my mu přidáváme vlastně laktulózku, protože on trpí na zácpy, tak aby tu zácpu neměl, tak mu přidáváme vlastně laktulózku, aby se snadněji vykakal a má tady i krmení s vlákninou, takže krásný, milý kluk je to. A já ukončím videjko, protože tady se bude za chviličku uklízet tomhle pokojíčku. Mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se za...